Čau lidi, já vás vítám u takového videjka, kde se zahráme celé Strike Forum jedničku. Takže... Vidíte moje super granáty. Takže... Zahráme, tak... To se nepovedlo. Tak aspoň jeden kill. To dá. Že já to nebudu moc komentovat, protože bych se tady pak rozkecal a takhle. Doufám, že pokud jsou slyšet zvuky, takže to neřve. Tak. Že toto je mapa, to hned řeknu, protože si nepamatuju. Je to... Dina Union a je to smíchaný pár map, že, no dobře, tak 3-1, to je dobrý skore a nepochopitelně mám teďka strašně moc FPS, což jsem nečekal, což okolo 400. Škoda. A dobře. Takže teď je to rozhodující. Takže na poslední náboj, no. Už to odpál. Takže musel si zahápečkovat. No, takže si zahráme za CTčka. Takže teď jsme na Didastu. A já si taky zahápečku tím pádem.
že ich taktiku neznám. Takže... Že tady někde je. Já nevím kde. Jedno, takže jdeme dál. To jsem salak. Takže už jsme zase v Orienci. Takže nevím, jak dlouho natáčím, takže ještě si zahrám pár kol. Koupíme si jeden a ještě ho tam hodíme. No, tak tohle se mi nepovedlo. Ty vo. Tak vezmem si APčko. Takže já si za HPčku. Že ještě dohrál tady to kolo, tak, tak že se s vámi loučím a u dalšího videa zase čau.